Čau, já vás zdravím u dnešního videjka, jinak než tohle videjko začne, pošli to kámošům, dej like, dej odběr a dolů do komentáře napište, jestli už vám ten skin zadarmo funguje, jinak dneska si ukážeme, jak můžete získat skin Juice Worda animovaného zcela zdarma pro všechny, jinak pokud byste chtěli se Vorda, který nebude animovaný, tak ten bude bohužel v shopu za 1500 v ale tenhle animovaný bude pro všechny zcela zdarma. Jediné, co vám stačí, je od dneška od 15.00 neboli od 3 hodin odpoledne se přihrásí do Fortnite a potom Fortnite jenom zapnete v těch 3 hodiny, a potom ho jenom zase vypnete a potom to zapnete a měli byste ho mít už v lokru. Je možné, že se vám neukáže, takže doporučuji tady napsat juice, takhle juice a měl by vám vyjet. Jinak ten skin si ještě teďka ukážeme. Jinak buď bude získat, takže to jenom zapnete, anebo sjedete tady úplně dolů, kde milu, miliony věcí a tady bude takovej peg jak něco tady toto za 104 korun, tak akorát tady bude zadarmo a bude ta napsaný juice word, ale měli byste to dostat, když zapnete i hned Fortnite. Jinak za 5 dní a 6 hodin máme live event. Do té doby vlastně ten skin budete moc celá zdarma získat. Jinak potom by měl být po eventu v shopu právě ten animovaný, který dostanete. A nedostanete jenom skin, ale dostanete k tomu i backpack. Pickaxe, wrap a možná i glider a loading screeny dva dostanete. Jinak ten free juice word bude vypadat přesně takhle, což je docela hustý, že ho budete moct získat jako zdarma, stačí to fakt, když se no přihlásíte, je tady teda pikexi, backpack a wrap a samozřejmě skin, Docela mě mrzí, že to je ten animovaný, ale docela jsem jí rád, že vlastně dali aspoň nějaký ten skin zadarmo, jelikož skin zadanou nebyl strašnou dobu. Jinak tady ten skin budete moct získat do toho vlastně do konce tady té sezóny, což máte nějakých pět dní, čtyři dny když to zapnete, ale doporučuji to zapnout co nejdřív, abyste ho radši dostali, jelikož je možný problém, že Fortnite bude mít zase s tím problém, jelikož typu, že si to ten skin equipne třeba 4 miliony lidí, takže počítejte možná, že ho nedostanete i hned, ale třeba za dva dny. Jinak pro dnešní videjko to bude všechno, hoď tam like, dej tam odběr dolů do komentáře, napiš, jestli se vám Juice Word skin zdarma pro všechny líbí a my se vidíme buď zítra u streamu nebo videjka, takže se mějte krásně a my se vidíme zase příště, buď zítra anebo ve středu. Fakt borci na tam nemáte like, dejte ho tam instantně, klikejte, sdílejte a my se vidíme zase někdy příště a děkuju moc, že na mě koukáte. A samozřejmě chybí nám jeden odběr a máme 3600, takže doufám, že to dáme. Pokud ne, tak aspoň dělejte streamat, z toho mám radost a se krásně a ahoj.